Dobrý den, jmenuji se Martin Pavlata, jsem nevlastním synem Jiřího Wintra. Koukněte se prosím na další videa na mém YouTube kanálu, budou to nejspíš poslední 3, pokud se mi je podaří nahrát. Jsou tam důležité informace ohledně toho, co se právě děje. Asi vidíte, že jsem ve stresu, natáčím v koupelně v rychlosti, nemám moc času. Jo, potřeba říct, co se právě děje. Dějou se strašné věci v České republice, můžou za to, říkám, zkorumpovaní policisté. Než budete vynášet soudy, poslechněte si mě, co se děje. Jsem teda syn Jiřího Wintra, nevlastní syn Jiřího Wintra Neprachty, vlastní syn Petra Pavlaty, moje matka je Daniela Winterová, moje sestra je Petra, příjmení nebudu říkat z bezpečnostních důvodů. V současné době mám nastoupit do psychiatrické léčebny na základě vykonstruovaného procesu a teďka vám chci dát nějaké důkazy k tomu, co se vlastně stalo. Bohužel prostě nemám čas to nějak zpracovat pořádně, tak vám točím prostě v koupelně narychlo, než budu muset nastoupit do léčebny. Začneme v roce... Dobrá. To si poslechněte v tom dalším videu, pokud se mi podaří nahrát. Jo, jsou tam velice důležité informace. Teďka vám řeknu jenom to, že jsem vnuk Oldřicha Kuby, což byl můj dědeček, historik umění, zase s Jiřím Wintrem. Jiřího Wintra si později, nebo kamarádil jsem, z Jiřího Wintra si později vzala moje máma za manžela. Bohužel, když už jsem byl malý, když mi bylo třeba 10-12 let, tak byl v domě, nebo takhle, na tom domě, kde jsme byli s panem Neprachtou, byly potřeba různé práce a máma sehnala pána, který se stal v podstatě správcem domu, který měl obhospodářovat ten dům, opravovat ho. Udělal si z toho živnost na krádež, že tady vykradl prostě sbírky umění, všechno. V současné ceně, podle mého názoru, v současné ceně desítek milionů korun. Opravdu to byly krásné předměty. Dostal 4 roky vězení, za dva ho pustili za dobré chování a doteď, podle našich informací, se ty předměty někde objevují na aukcích a tak, takže já si myslím, že do toho, podle mého názoru si myslím, že doteď z toho jeho rodina žije, že ty věci nakradli a prostě už je takhle mají. Dále v roce 2012, já jsem teda byl v USA, kde jsem studoval, 2010-2011. V 2011 jsem se vrátil, zjistil jsem, že má máma přítele ze sekty Hare Krishna a mluvila o tom, že bude přepisovat dům na Hare Krishna sektu, že pak bude šťastná, že jí to zajistí štěstí. Prostě úplně pomatený řeči, jo. Najděte si, teďka nemám často hledat, ale třeba v angličtině na YouTube jsou dokumenty z americké televize ze 70. 80. let, kdy Hare Krishna prostě obrala spoustu lidí o peníze, kdy jim lidé převáděli majetek, protože jim nakoukali, že mají property fever, neboli horečku majetku, a když ten majetek předají Hare Krishna, že budou vyléčeni, jo. Takže k tomu, co se dá dělo. V roce 2012 jsem teda řekl, že nic přepisovat nebude, ještě jsme měli nějaké neshody s tím pánem, protože máma a ten pán z Hare Krishna prostě kouřili marihuanu, akorát nic nedělali. Já jsem byl na střední škole, k tomu jsem podnikal, vydělal jsem peníze, nosil jsem domů jídlo a oni prostě kouřili marihuanu, nic nedělali. Já jsem potom pánovi chtěl, ať prostě se odstěhuje, ještě tady něco ničil. Řekl jsem, ať se odstěhuje, ať vypadne odsud, že nechci, aby tady bydlel, aby obíral moji mámu, aby ji nutil k přepisu domů. A skončilo to tak, že jsem řekl, že přes moji mrtvolu si bude přepisovat a pán vzal sekeru a rozhodl se mě zabít sekerou, takže 24 záseků mi zasadil. Mám ruce posekané, tady mi chybí třeba prst na hlavě. Na hlavě možná je vidět, že mám tam vlasy, protože mě posekal prostě tam. Já jsem si kryl rukama tu hlavu, jo, takže a utíkal jsem, takže proto mi rozsekal ty ruce, jo. Nebudu to teďka všechno ukazovat. No nicméně, pak jsem byl v nemocnici, naštěstí mi jeden bývalý policista a ještě jeden pán nakonec mě doběhl, tak mi tak trochu pomohli, takže mě nestačilo zabít úplně. Měl jsem, myslím, že méně než 30% na přežití, byl jsem v nemocnici hnedka na akutní péči a v době, kdy jsem byl umělec spánku a operován, tak
pán, který byl podezřelý z pokusu o spáchání vraždy, dostal hnedka ex-ofo advokáta a advokát údajně jel hnedka za mojí mámou a říkal jí, co má vypovídat, aby prý nedostal do životí, jo, za což byla máma další rok odsouzena. Poslechněte si to, jo, tady máte nahrávku. Omlouvám se, že to nemůže být ve vyšší kvalitě. Já jsem k soudu šla sama, řekla jsem, že chci opravit, protože pane... Počkej, že on ti šel na tebou. Já se omlouvám, byl jsem tam hodně ospalý, jo, když jsem to nahrával a už jsem, takže tam mluvím trochu jako ospalé, nebo zní to jako opilé, ale byl jsem ospalý hodně. Já jsem k soudu šla sama, řekla jsem, že chci opravit, protože pane... Počkej, že on ti šel na tebou. Ono to se stalo, tak on dostal hned advokáta. Advokát šel na tebou a řekl co? Vzápětí hned druhý den jsem přijel a říkala mi, že můžu dostat do života. 26. Jo. Když to bylo 24. tak on jsem šel bylo to ve čtvrtek 24. On jsem přijel pátý 25. No nějak tak. Prostě hned ten potom. A říkal, že může dostat do životě, že to nemůžu dopustit a tak. A jak se říkala, tak jako, no a tady on mě říkal, co mám říkat. Říkal ti, co mám říkat a co ti řekl, že mám říkat? Já už se nepamatuju, co mě řekl, že mám říkat, ale řekl mě, co mám říkat. A já jsem potom se mě to rozležel, když jsem se z toho Co ti řekl, že mám říkat? Že se násilník a tak dále, jo? Něco takového. Já si to nepamatuju. Že jsem násilník. Už to vrátím. Já si to nepamatuju. Už to vrátím. Já už se nepamatuju, co mě řekl, že mám říkat, ale násilník. Co mám říkat. A já jsem potom se mě to rozležel, když jsem se z toho Co ti řekl, že mám říkat? Že se násilník a tak dále, jo? Něco takového. Já si to nepamatuju. Tak si to musíš vzpomenout. Martina, já jsem byla v šoku. Já mám amnézii, já si to Co nepamatuju. je amnézie? Amnézie je výpadek paměti, kdy organismus udělá jako ochranný filtr, aby se nezbláznil. No, nepovídej. Tak prostě nemůžu si to vzpomenout. No a já jsem potom to říkala paní doktorce Kožíško, a řekla, to je nesmysl a advokát vůbec vás nesmí kontaktovat. Na tož, aby vám říkal, co máte říkat a navíc vám lhal. Normálně tam jděte a já jsem říkala, co mám lhal všem. V tom, že může vám dostat do životí a takovýhle věci. Takže to musí zařídit, aby dostal do životí, řekl, jo? Ano. A já jsem říkala, a co... Jak se jmenoval ten advokát? Já nevím, asi to... Proč mi to říkáš po 11 letech? Protože jsem předpokládala, že to víš tady. Jak bych to asi věděl? No, takže já jsem šla... A myslím, že jsi chtěl uškodit ty? Ne, takže já jsem šla za Kožíškovou a říkala jsem, co mám dělat. A on řekla, normálně ohlaste u soudu, že chcete změnit výpověď, že ten advokát vás kontaktoval a že na vás naléhal a že vás citově vydíral. To on nesmí dělat vůbec, on vás vůbec nesmí kontaktovat, na to, aby vám říkal, co máte vypovídat. Takže jsem tohleto udělala a advokátovi se nestalo absolutně vůbec nic. No tak to je potřeba řešit, protože jsi to nevěděl. No to je tvoje chyba, že to nevěděl. Jak je to moje chyba, tak ty to asi měla říct, ne? Já jsem se ti říkala moc krát, ty slyšíš? To jsi neříkala. Ne, ty posloucháš jenom sám sebe, zajímáš se jenom sám. Já jsem slyšel o soudu, že jsi řekla, že jsi lhala, že jsi byla zamilovaná do Avery. Zajímáš se jenom sám o sebe. Celý život. No takže jsi to měla nahlásit, že tě kontaktoval, tak Já dále. jsem to říkala u toho soudu a nikdo si toho nevšímal. Martine, prosím tě. Takže jsi řekla tohle, ale ty jsi dostala teda podmínku a advokát nedostal nic? A co řekl soud na to, že jsi řekla, že tě kontaktovala a vydíral tě a tak Nic, dále? prostě absolutně vůbec nic, nikoho to nezajímalo. A nadiktoval ti, že máš říkat co? Cože? Nadiktoval ti, že máš říkat co? Já nevím, to, co jsem říkala, já ti říkám, že mám amnézii, že to nepamatuju. Martine, prosím tě, a teď ti něco řeknu, jo? Tam no. Teďka už mluvila o něčem jiném, takže jsem to vypl. Tak to vidíte, jo, takže já jsem se probudil potom v nemocnici, první dny jsem byl nadopovaný opiem, abych vůbec se nezbláznil z té bolesti strašné. A pak jsem zjistil, že spoustu lidí na mě kouká mezi prsty, že se píše, že jsem násilník, že jsem byl násilník vůči matce, to není vůbec pravda, to je lež. Říkal jsem to od začátku toho soudu. Další rok se na základě důkazů, matka a ty Hare Krishna tvrdili, že jsem měl sekeru, že jsem napadal oba dva, že jsem byl násilník, že jsem měl sekeru v ruce, že jsem sekal sekerou a že on se bránil, jo, v sebeobraně, tak u soudu se ptali, jestli v sebeobraně mi zasadil 24 záseků, tak to jako neodpověděl na to a jenom chci říct, že všude v médiích bylo, že jsem násilník, což vůbec není pravda, co je lež. Já jsem v té době už neměl na toto řešit, bylo mi 19 let, jo, verte si to, že to bylo strašné, jo, takže teďka jsem na to pustil, tady je důkaz. Soud následně zjistil, že na sekeře není moje DNA, není tam moje pachová stopa, takže se začalo zjišťovat postupně, že to je vlastně lež. No a skončilo to tak, že v roce 2013 odsoudili mámu za účel ve křivé výpovědi proti mně, za to, že tvrdila, že jsem násilník, za to, že tvrdila, že jsem napadal sekeru a tak dále.
Ona se ještě předtím, než ji odsoudili, tak aby nešla do vězení, tak se přiznala se, že lhala, přiznala se, proč to udělala, kdo jí to řekl. Advokát nebyl potrestaný. Co z toho plyne? Zákon stanoví, že za vraždu spáchanou zvlášť trýznivým způsobem, což 24 záseků sekerou je zvlášť trýznivý způsob, náleží odnětí svobody na 15 až 20 let nebo doživotí. Pan, který spáchal zvlášť závažný zločin vraždy ve stadiu pokusu, dostal 12 let. Ještě jednou zákon stanoví 15 až 20 let nebo doživotí, on dostal 12. Proč? Protože všude v médiích se psalo, že jsem násilník a všude se to takhle řešilo. A pak se odvolal, že nechce ani 12 a odvolací soud konstatoval, že ilegálně v rozporu se zákonem první soud stanovil 12 let, přičemž sazba je 15 až 20 let nebo doživotí. Najděte si to, je to zvlášť trýznivý způsob. Že na to neměl právo, ale že nemůže jako odvolací soud zhoršit trest, takže tam musí potvrdit 12. Z nějakého důvodu nechápu, proč to nemůže zrušit, když to je protizákonné, ale prostě to nezrušil. No nicméně prostě tady potom se mnou přestali bavit různí lidé, koukali na mě mezi prsty, říkali, že jsem násilník a tak dále. Tak teďka tady máte důkaz, co se stalo. Jo? Pak jsem se s mámou několik let nebavil, pak jsem zjistil, že prostě rozprodává tady sbírky po Jiřím. Bylo mi to líto, prostě měl jsem za to, že bych měl je nějak chránit ty sbírky. Pak chtěla peníze, že nějakou sbírku odkoupí nazpátek. Já jsem jí je dal pod podmínkou, že mi napíše písemně smlouvu, že můžu 4 roky bydlet v domě. Jo, ona neměla co mi jiného dát, ale mohla mi napsat nájemní smlouvu, že budu 4 roky bydlet v domě. Podepsala jsem smlouvu na 4 roky, že budu 4 roky bydlet v domě od listopadu 2019 do listopadu 2023. Já jsem 3 měsíce rekonstruoval byt, ve kterém jsem měl bydlet. Platil jsem tam pana K, který se mnou to rekonstruoval. Jsme to celý z gruntu, prostě bylo to ve špatném stavu. Abych jsem tam hezky bydlel. Jakmile jsem se vyspal 1 nebo 2krát, tak přijela a na pozemek ilegálně vnikla policie a bušila mi na dveře. Otevřel jsem a nahrávku, kterou teďka zveřejním. Koukněte se do dalšího videa, tam bude ta nahrávka, co se stalo. Oni podle zákona musí mít nějaký lejstro, nějaký papír od soudu, od státního zástupce. Za prvé, že mají povolení ke vstupu na pozemek, za druhé, že mě předvádí, že mě vykazují. Nic takového neměli, chovali se neoprávněně, nelegálně, zakazovali mi natáčení, byli útoční, vypli mi kameru, vypli mi natáčení, pak na mě prostě byli útoční potom mimo kameru. Ještě mnohem víc, samozřejmě na tu kameru se báli, potom mimo kameru na mě byli útoční. Prostě dělali se mi hrozný věci na té stanici potom, no ne tak hrozný, jako se mi dělali jindy, jo, ale prostě z ničeho nic. Já jsem mi řekl, že máma je nemocná, podle mého názoru, že byla odsouzená za účel léčivé výpovědi, že jestli něco říká, tak je to prostě recidiva. Vůbec mě neposlouchali, naopak to, že jsem si nahrával, tak pro ně z jejich hlediska přilévalo olej do ohně. Musím rychle přemýšlet, protože nemám moc času. Takže mě vykázali z bytu, z mého bytu, kde jsem měl věci, řekli mi, že to je na 7 dní, že si mám vzít nejnutnější věci jako kartáček na zobě, mobil a nějaké oblečení, tak a pak najednou to prodloužili na 10 dní, a pak na 30 dní, a pak na rok nebo co. Jo, a mezi tím ten byt zapečetili, máma jsem do toho bytu vloupala a vzala mi tu smlouvu na ty 4 roky. Mimochodem, tento rok rozhodl soud, že tu smlouvu jsem měl, ona celou dobu tvrdila, že jsem ji neměl. Já jsem ji měl, rozhodl soud, že jsem měl smlouvu. Proč to dělala? Protože prostě, když už jsem jí zaplatil na ty 4 roky, tak pak říkala, že nemá peníze, že ji musím platit ještě dál. Já jsem řekl, ne, už jsem ti zaplatil na 4 roky. Ona bohužel skladuje bordel skladuje nějaké skříně po babičce, po dědečkovi, po pratetě, po strýci a prostě pronajala si v té době asi 3 skladovací prostory nebo byty a vyhazovala peníze za tohle. Já jsem jí řekl, prostě když budeš vyhazovat peníze, nebudu ti dávat žádný další peníze. A ona řekla, že mi babička dala nějaké věci ze života a že kdyby mi nedala, že by byly její, protože je její dcera, takže to vlastně dlužím peníze za to a to prostě já jsem řekl, že ne a té policii jsem se bránil, říkal jsem, jaká je pravda, podával jsem stížnosti, podával jsem trestní oznámení. Probíhalo to tak, že za prvé mě vykázali, za druhé mi zablokovali bankovní účet, abych si nemohl vzít právníka, za třetí jsem byl na výslechu u policisty poprvé, u pana Šebka, o kterém jsem už mluvil. Pan Šebek odmítal psát, co mu říkám. A napsal to jinak. Já říkám, ne, budete psát to, co vám říkám. A on na mě začal ječet.
v té místnosti nikdo nebyl, mimochodem, jo. Oni mají podle zákona, tam mají mít 2 policisty, byl tam jenom on, jo. Byl na mě, vydíral mě a nátlakem mě nutil k tomu, abych podepsal to, co napsal on. Byl napsal něco jiného. Já říkal, to nebudu podepisovat. On říkal, to musíte podepsat. A říkal, spolupracujte, když to podepíšete, tak to odložíme. Já říkám, jak to odložíme? No, říkal, že prostě si z toho chci vyvázat, tak spolupracuju, že budu spolupracovat, že ten případ odloží, že stejně nemá žádný důkazy. Já jsem mu uvěřil, podepsal jsem to a byla to blbost. Později jsem zjistil, ještě mi ani neřekl, že můžu mít advokáta a nemohl jsem si předtím přečíst to poučení, jo? Protože mi řekl, že já jsem si chtěl přečíst poučení, řekl, že na to nemáme čas, že se mám přečíst doma, to poučení. Takže jsem neznal poučení, neměl jsem advokáta, byla to pěkná blbost. Už teďka vím, že prostě nemůžete se nechat vydírat policisty a nemůžete nechat na sebe tlačit. Podával jsem stížnosti hnedka, když jsem to zjistil, že to byla blbost, že chci znovu zopakovat, nikdo to neřešil. 99,7% stížností podle nějaké statistiky v Česku nikdo neřeší. Nikdo to neřešil. A prostě situace dál gradovala, později mi dokonce vysáli z účtu peníze. Řeknu vám, jak to bylo, jo? Někdo mi ustanovil právníka, o kterém jsem nevěděl. Právníkovi zaslali, že mi vybírají peníze z účtu, že moje peníze z účtu, který jsem měl zablokovaný, takže si prostě berou. Právník měl do 3 dní odpovědět, že s tím nesouhlasí, poslat stížnost, což neodpověděl z nějakého důvodu, já jsem nevěděl, že toho právníka mám. A potom, co uběhla ta 3denní lhůta, přišla stížnost mě do datovky. Já jsem odpověděl za hodinu, potom co mi ta datovka přišla. A odpověděl jsem ten den, co byla odeslaná, že si podávám stížnost, že s tím nesouhlasím, aby někdo vybíral peníze z účtu, že je to blbost, že je to prostě účelovka. A ty peníze zmizely z toho účtu. Jo, pak ty peníze zmizely a později jsem zjistil, že mi bylo vlastně řečeno, že ta lhůta 3denní plynula od toho, kdy to bylo doručeno tomu advokátovi, o kterém jsem nevěděl, který teda neposlal tu stížnost a že když já jsem odpověděl na tu stížnost, že už uplynula 3denní lhůta, protože to poslali nejdřív tomu advokátovi, aby ta lhůta uplynula, než to přijde mně. Banánová republika prostě. Banánová republika, korupce, to je strašný tady. Údajně je to proti kodexu kodexu advokátní komory, protože advokáti musí jednat v zájmu klienta. Jo? No nicméně, jak to ještě probíhalo dál, měl jsme vybraný ty peníze, bydlel jsem u babičky, byl koronavirus zrovna, pardon, ten záznam toho videa prvního je ze 7. února 2020, jo? Takže zrovna začal koronavirus. Ještě jsem měl teplotu, když mě nahrávali, jo? Měl jsem asi 38 teplotu, že mě bylo blbě, tak se mi ze mě smáli, že jsem první případ koronaviru v Česku. Probíhalo to dál, já jsem si prostě samozřejmě stěžoval. Dále soud rozhodl, že se můžu vrátit do domu, že není jakýkoliv důvod, aby se nemohl vrátit do domu. To bylo asi po 3,5 měsících. Zjistil jsem, že celý byt je vybraný, všechno chybělo. Teďka to nemůžu všechno říkat, protože to by bylo moc dlouhý to video. Prostě tam v tom bytě už nic nebylo, jo? Nebyly tam ty smlouvy, nebyly tam cennosti, ty cennosti jsem už nenávratně ztratil, prostě zmizely. Máma říká, že to nechala vyklidit, ale že to nejspíš ukradli stěhováci, jo? Stěhovákům jsem volal, podal jsem trestní oznámení, policie to neřeší dál a stěhováci tvrdí, že to například třeba dron za 50 000, to jsem tam měl Mavic 2 Pro a další věci, další cennosti. Já si na všechno ani nevzpomenu, že jo? Tak to měl peníze, hotovosti, měl tam sbírku mincí, všechno a to prostě zmizelo, to tam není, oni si to nabrali do kapes, nejspíš si stěhováci. Máma tvrdí, že prý tam poslala, že ani nehlídala, jo? Že prostě tam přišli a nabrali si, co chtěli a to, co nemělo cenu, tak to někam odvezli. Jo? No takže nicméně potom nějak jsem se mohl vrátit domů, rozhodl to soud a policie mi ilegálně zabraňovala se vrátit do bytu, který mám pronajatý, kde mám trvalé bydliště, už asi 20 let, nebo 18 let v té době a zabraňovali mi navrátit do toho domu, což bylo nelegální a já jsem si nahrával, podal jsem na ně trestní oznámení, to bylo asi na konci července 2020, se na ně podal trestní oznámení za to, že mi ilegálně brání ve vstupu do mého bytu, který mám pronajatý, na mé trvalé adrese a řekl mi právník jeden, že to mám podat na obvodní státní zastupitelství pro Prahu 6. Že ta policie je nějaká skorumpovaná, že to mám řešit přes to zastupitelství, tam jsem to podal. V zastupitelství v trestního oznámení napsáno, že v telefonu mám videa a že já jsem je chtěl hned předat, řekli mi, že mám počkat, až se mi ozve vyšetřovatel. No, tak, to bylo 30. asi července 2020, jo. Vyšetřovatel se neozval a najednou
prostě 20. září 2020, takže po pár týdnech, jsem měl být předvolaný panu Šepkovi zase, tam už jsem měl ex-off advokáta pana Viktora Klímu, tam mi zařídil stát. Tam teda už ten výsledek byl v pořádku, protože na to dohlížel advokát, aby teda mě nějak nevydíral a tak dále. Když jsme odcházeli domů, tak nás chytli, nebo mě chytli, a že chtějí telefon můj, jo. Pan Klíma měl už další program, ale prostě nedorazil na ten program, byl tam se mnou, nebo tak nějak to bylo tenkrát, a oni řekli, že prostě musím dát telefon. Já říkám, ne, ten telefon je můj, mám tam kryptoměny, mám tam tohle, mám tam svoje osobní data, mám tam přístupové programy ke kryptoměnám, mám tam to všechno, mám tam tady datovky, mám tam videa, kde jsem se nahrával policii. Oni chtěli, podle mého názoru, hlavně zničit ty důkazy toho ilegální činnosti policie, což se jim podařilo. Ten telefon mi vzali, odebrali mi ho a smazali ho a vrátili ho až asi po roce a půl mému otci, protože on byl jako mého otce, on mi ho propůjčil, ten telefon já jsem používal propůjčený. Předtím ani nechtěli vrátit, protože řekli, že propadá státu, že byl použit k trestné činnosti, vys druhé video, blbost, prostě účelovka, vykonstruovaná blbost. Prostě jsem se spouzil, nahrával jsem si je, posílal jsem na ně stížnosti, trestní oznámení a oni mi to vraceli. Ten telefon teda mi vzali, tam teda já i můj táta jsme poškození, vys druhé video, ty se mi snad podaří nahrát ještě dneska v noci. Tak, pak teda to probíhalo, že jsem podělal všude stížnosti, poslal jsem jim předžalobní výzvu, ať mi okamžitě vrátí můj telefon, že mě mám všechno tohleto dát. Poslal jsem to na GIBS, na generální inspekci, poslal jsem to všude možně, ombudsmanovi, nikdo mi nepomohl. Poslal jsem to i premiérovi, prezidentovi, nikdo mi prostě nepomohl. Na ústavní soud jsem to posílal. Prostě jakmile něco tady v Česku řekne policajt nebo státní zástupce, tak prostě je to svaté a nikdo s tím nic neudělá, pokud se to nezveřejní, předpokládám. Takže pak to probíhalo nějak dál ten případ. V roce 2021 ty policajti prostě si vymysleli tam nějaký křivý obvinění, vykonstruovali si nějaký případ, dali to soudu, že mě jako budou soudit, ale soud řekl, že to nemáte důkazy, pánové. Napsal prostě, nemáte na to důkazy, musíte to došetřit. Až budete mít důkazy, tak to budeme probírat, jo, došetřete to. Vrátil to nazpátek, no, ale oni žádný důkazy neměli, protože jsem nic nespáchal, že jo. A jak to vyřešili? Protože už jsme v té době jim řekli, že desítky milionů korun jsme oni přišli státou, že chceme odškodnění. A kdyby ukončili trestní stíhání najednou, tak bez toho, aby byl potrestán, tak mě musí vyplácet odškodnění. A oni by z toho měli velký průser. Takže prostě měli bez toho velký průser a vymýšleli, jak to udělat. No a napadlo, co je nenapadlo, prostě zařídili mi vybranou soudní znalkyni, která napsala posudek, že mám bludy. Jo, že to, co říkám, není pravda, že mám bludy. Jo, na to všechno mám důkazy, říká to i můj táta, říká to moje máma, říká to moje sestra, říká to všichni na to máme důkazy jsme dodávali, nikoho to nezajímá. Prostě korupce v českém státě. Jo, prostě ta paní to zpracovala účelově, jak říká můj táta, účelově, aby já jsem se nemohl bránit, abych nemohl dostat to odškodnění. Do toho se ještě stalo to, že máma prostě koupila skoro 3krát draž barák v Plzni na dluh, na úvěr, na který neměla peníze od státního zástupce. Do toho začal samozřejmě podle mého názoru nějakým způsobem to ovlivňovat. No a najednou prostě z toho je tady posudek, že mám bludy. Pak mě ty policajti a ten policajt Šebek a státní zástupce Balej nařídili, že mě zbaví své právnosti, že to řeší soud. Soud řekl, že je to naprostý nesmysl, že tam není žádný důvod zbaví své právnosti. A najednou tady je prostě soud, kde soudila paní, která sedí ve stejné budově jako pan Balej, státní zástupce pro Prahu 6 a ona je soudkyně pro Prahu 6. A rozhodli, že mám teda bludy, že jsem nebezpečný pro společnost a že mě zavírají do blázince. Jo. Pak to poslali k městskému soudu. My jsme samozřejmě stěžovali, poslali jsme stížnost, takže to dostal městský soud. Městský soud za 15. srpna to dostal a 17. srpna rozhodl. Takže někdo tam údajně za 2 dny, jako kdyby dělal jenom tohle, myslím, že mají jiný kauzy tam, tak za 2 dny nastudoval 1500 stran, zodpovědně všechno zjistil, že teda nejsem v právu a že mě zavírá do blázince. Takže jenom abyste věděli, jak teda bylo, jo. Prosím média, aby to rozšířila, protože to je strašný. Já tady prostě mámu obíraj, mám jí rád, je to moje matka, ale prostě ona nedokáže pořádně jednat s majetkem a s financemi a obírají tady o peníze, o strašný peníze, o desítky milionů korun. Má za 2 měsíce, má zaplatit 37 milionů korun.
Vys to druhé video, snad se mi ho podaří nahrát. Jestli se mu nepodaří nahrát, prosím vás, Bohnice Pavilon 17, média, dojděte za mnou, vyslechněte mi, řeknu vám k tomu něco, vyslechněte mého otce, moji matku i, jo, vyslechněte, můj otec Petr Pavlata, moje matka Daniela Venterová, hlavně teda otce, jo, ten je v pořádku plně psychicky, jo. Vyslechněte je, co se to děje, je to strašný, snaží se mě prostě umlčet, zavřít. Video, kopírujte, posílejte ho znova, budou se ho snažit smazat, budou se ho snažit smazat to video, jo. Budu se snažit prostě, aby to video nebylo na internetu, aby to nikdo nevěděl. Teďka mě budou nejspíš za tohle, co tady říkám, tak prostě se mě budou snažit, víte, co mi budou, jo, budu se mě snažit prostě udělat co nejvíc zlejšího mi můžu udělat, jo. Chtěně teďka zavřít, jsem nevěrný, chtěně zavřít do Blázince, nebo mám tam nastoupit už jako hned. Kdybych byl blázen, tak rozhodně nebudu říkat, že mě nemusí zavírat do Blázince, protože by se za to styděl. Já se za to stydím, jo, ale jde o to, že to je účelovka. Jo, napsal to i můj táta, napsali to všichni, co o tom případu něco vědí. Jo, prostě policie v Česku, když budete nahrávat, když budete podávat stížnosti, když budete podávat trestní oznámení, oberou vás, vezmou vám telefon a ještě vás zavřou do Blázince, aby mohl tady někdo další obrat moji mámu. Jo? Je to strašné, co se děje a prosím, aby to média zveřejnila a aby se to řešilo, protože já jsem fakt jako v koncích, no, tady mám být zavřený tady několik měsíců, že když budu hodný, asi když budu polikat 20 léků denně, nebo co, když budu hodný, takže prostě za 3 měsíce mi dají mobil, nebo co. Já jsem investor, mám akciové portfolium, kryptové portfolium, všechno mi to prostě spadne, o všechno přijdu, když tam budu být bez telefonu, já potřebuji, prosím, žádám Nejvyšší soud, aby mi pomohl, aby vydal předběžné opatření, nebo respektive nejsem právní, aby vydal odložení nástupu nebo přerušení nástupu v léčebně Bohnice do doby, než se to zodpovědně prošetří tohleto. Jo? Prosím, investigativním novinářům. Rád bych předal veškerý spis, já jsem spis ani neviděl, vys druhé video. To druhé video se nestihl dotočit, protože prostě už na to není čas, protože mě hrozně tlačí čas, že musím nastoupit, jinak budu mít maření prostě úředního rozhodnutí a ještě horší by to bylo, jo, kdybych prostě nenastoupil, takže já nastupuju, ale bude to strašný a prosím pomozte mi, média, sousedé, přátelé, je to hrozné, co se děje, jo, prosím o pomoc, je ústavní činitele. Doufám, že když to hodně lidí bude sdílet, jestli by se to nemohl pustit pan prezident, pan premiér, předseda Senátu, předseda Poslanecké sněmovny, předseda Ústavního soudu. Prosím, mám na všechno důkazy, má to moje rodina, mají to všichni, ale prostě v České republice to funguje tak, že vás prostě hodí do Blázince, okradou vás, zneužijou, absolutně prostě vám odepřou všechny vaše práva a ještě vás zavřou do Blázince, aby mohli ještě okrást prostě moji mámu. To je hrozné. Tak, prosím, držte mi palce, Bohnice Pavilon 17. Kdyby tam někdo mohl dorazit, já myslím, že ty návštěvy budou odmítat, ale prosím, prostě... Nemohl by Milion Chvilek třeba udělat demonstraci kvůli tomu, teď máme na všechno důkazy, že to není pravda, že je to prostě účelovka, na všechno máme důkazy, prosím, udělejte demonstraci nebo něco. To je strašné, co se tady děje v Česku, jo. Je to hrozné. Já se bojím, že mě budou prostě do toho spát lékama a za pár měsíců ani nebudu mít v pořádku hlavu, jo. Že ani nebudu prostě moc normálně přemýšlet. Prosím o pomoc. Děkuji. Naschledanou.